Čau lidi, vítejte u dalšího videjka z hry Shakes and Fidget. Vítejte na postavě Danutka, ze které jsme už natáčeli, ale přišli křídílka. Tady elixír věčného života Lektvar teda. A tudíž tady můžeme zkusit sundat nějaké věže a tak dál, nějaké podzemí, však to znáte. Tady epiků na 3 staty tady je pár, ale asi budou celkem staré. Což se nedá nic dělat. 392. No, nebudou zas tak staré. Vypadají celkem ještě použitelně. Takže očarujem a půjdem na věc. První asi na podzemí bych šel. Kde ho máme. Nebo první zkusíme ten portálek. Což doufám sundáme. Dobrý. Volby, doufám, že to ten není moc, jo, dobrý, 10%, aby to moc neřvalo. A ještě zkusíme v cechu. Je cechovní boj, jakýsi. Proti nějakým pavukům, tarantulám. Což asi celkem projedem. Jo, určitě to projedem. Jau. No, skoro. Tarantule, no, ztracený věhlas, cechu 20, což je v pohodě. Roháč, už je tady nějaký roháč. No, ubrali jsme mu co, kolik? 140 mega, tak to je luxus. A jdeme teda dále zkusit asi to komu. Koma komandýr, to je 125. podzemí, myslím. A doufám, že ho sundáme, i když nemám za stolik elíku na... Elíku. Epiku na 3 staty, což je škoda. No, nic moc. Ale mohl vypadnout. Na S4 už bohužel došly křídla, neboli elixír věčného života. No, pojďme na to, takže... No, podzemí tam zkoušet asi teďka nebudu, ale můžu zkusit portály a tak dál. Nebo nějakou tu arénku. Koma. Zase 7 mega, to už, dvakrát se podívu, skoro na celé, ubere půlku a teďka ho skoro zabije, no tož to, no zase, no, ale zabij ho. Zlaťáky jsou utracené, ne jak na Vamovi jsme neutratili všechny zlaťáky, což mohlo být, 69 houbiček to musí padnout, ne, teď. Na Vamovi jsme nechali do zlaťáků, což... No! Máme tady epický to leťák. Ne! Všichni kamarádi vám budou závidět, no to určitě. Kdo hraje tuhle hru už nějakou dobu, tak jako ví, že to leťák nám nikdo závidět fakt nebude. Omg! To leťák patří do záchodu, to je celkem jasné. Tož pojď to leťáku. Tady záchod asi nikdo neudržuje, no aura 15, no hodíme ho tam. Co s ním? Okidoki. A... Takže... Dáme postava a... Podzemí a jdeme zkusit Hrubiána. Zkusíme ho, aspoň jednou. No nevím, jak to dopadne, Hrubián, ty obratnost, no to bude asi celkem těžký oříšek. A 4 mega. Lol. 3 houby a hrubián dole. Nice, a mám tady krásné brnění. Wow. Luxus. Lol. To jsem jako nechápal. Takže mám tady hrubiáníka dole. Olala, a to jsem možná mohl použít. No to je jedno. Nevadí. A Bena, zkusíme ještě B. To asi ne už, ale aj tak máme novou. Luxusní robičku, máme 10,5 mega, aha, na dvě rány jsme dole. Zkusíme na ně dát pár hubek. No dobře, jde celkem, myslím, že... No, teď ne. Zanedlouho bychom ho mohli aj sundat, dáme ještě jednu. Na půlku, to by muselo být kritik. Ale znáte to, no. Dokonce se nám aj vylepšila věž. Což je úplně luxury. A to nám nevíde. To nám už nevíde. Tohle dvě... to se nám hodí. A tohle se nám taky hodí. A jdeme teda asi stoupit do věže. Tak jo.
Poker Hontas. Věž 58. Ježiš, tak to lol. To se nějak... No, doufám, že už je konečně všecko OK a můžu pokračovat, pokud mi něco vyruší tady. Takže nám tady padla omrzlinová roba pracovníka chladírny, která je nám úplně na nic, ale aspoň něco. Padlo to celkem jako až moc snadně, to bylo jako celkem jakože nic, bam, dole, what the f, to bychom mohli sundat taky, jo, to zrubu, takže pojďme na to, dívejte na jakýsi pláskač much, co nám tohle, a máme tady bočičky na mágo, 407, ty se nám zase hodí a padají nám tady parádní epiky. Tohle vyhodíme a jdeme dál na popelku. Popelka zde. To je na sílu. Yes, úplně s přehledem, zbylo nám ještě 130 tisíc životů. Takže, úplně v pohodě. Máme tady epic na všechno, což je, že tam se klikám ze zvyku do té věže doprostřed. Oh. Epic na všechno, kolik to je celkem dost. 336. To jsou tady jaké hlavolamy a tohle prodáme a jdeme dál. Chtělo by to nějakou zbraničku, okouzlený, co to je? Okouzlený džin, ta blondýnka z televize byla lepší, no to nevím. Ty blondýnky z televize teď, oh, lol, další, ta Danutka tady rube úplně jako závod, heretek. Hlavně, která má dobrého pomocníka, okidoki. Ty blondýnky z televize fakt jako úplně balamutí a všeckým. Bronicorn. Tož co, půjdeš taky na první pokus? Oh, ten už se drží. Broňák se drží nějak o 106. Pojď, půjdeš. Yeah. 333. Záchranný dešník. Tož. Ne, dešník za dešník, to zrovna jsme nepotřebovali. No. By the way. Potřebuju manikurní nůžky. Jsem nechal moje nůžky v laboratoři. Takže musím nějaké asi pořídit. No, pojďme. Ježiši. Kdybyste někdo měli, tak můžete poslat. Pojďme, 8 mega, pojď, zaber. Jo, to už musí dát. Na nutko věříme ti všichni. Pevně věříme. Czech Republic Danutka. Jo, už má dokonce, mám víc životů než ten potvorák, jeden peřin baba, nebo co to je. No, pojďme. No, to už mám vyhrané, ne? Ještě jeden kritik a čau. Ne, dneska padají samé krámy naštěstí. Jak nám minule padaly samé 300, tak dneska padá krám naštěstí jeden za druhým. Oh, jak kdybych to neznal. Mizeron, to je nějaký ten... No konečně nějaký pořádný epik. Nějaký si Havon tady, co to má, zlaté bobky? No, dva babičky nebo co? No, dobře mu tak. Co to je? Démonské brnění velké huby? Démonické brnění? No to ne. Dívejte. O jeden stat lepší, ne? No a trochu brnění. No démoniky si necháme asi. Loupežník? Loupežník Chmeloklops, nebo se jmenuje. Jo, s tím se otravoval celkem ani nedlouho, ale pamatuju si ho v nějakém LP. V nějakém LPčku si ho pamatuju. 65. poschodí. Doufám, že ten Chmeloklops, kdo jako vymýšlel ty názvy, fakt nechápu. Chmeloklops, proč se jmenuje Chmeloklops? To se bude jmenovat tady rovnou nějaký Rumtošuboplex, nebo něco takového. Ježiš, nás ještě sundá? Ne. Netresa, teď je po tobě. To ne. 370 tisíc. Klopsí, no neštví mě. No, oh, další demonik. Démonský meč zlého pohledu.
konečně to začalo padat místo nějaké želvy tady. Dívejte, další epic, který úplně skoro stejný, 674 poškození průměrné. 3 démoniky, 4. Uděláme si full, žeby, žeby. Osmatý lev. Ten už není tak lehký, asi ne. Nebo jo? Tak jo, tak si ho sundáme. Danuťák to celé zabije zase, jak ho znáte. No pojď. No, kritik. Další kritik jsme dostali my. Dobré, dali jsme kritik a teď už ho pojďme dorazit. Ne, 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 nesmíš. Yes. Voodoo panenka. 402, 402, 402. Jestli to je úplně stejná panenka. No jo, super, je lepší od 20, takže tu berem úplně všema 10. Takže nám padají tady panenky. Pevně věřím, že jsem dal síla výdrž štěstí a prodal síla výdrž štěstí. Všechny znáte. A jdeme, co to je? Malá morská výlice. Výlice to jako nechápu, opět do toho vymýšlel, jako nějaké výlice. I když jako malá morská výla, to je asi zabraný název už. Ještě by je nějaký Disney žaloval, že tady vybírají Nicky nějakým těmto postavičkám. No, pojď. Jež, to už je celkem problematické. Výlice už asi nepůjde tak snadno. To lukouš a už se drží. Obratnosti máme sice dost, asi o 2000 víc než ta výlice, ale nestačí, to nestačí, pořád to nestačí. O, stačí, já byl tam op. Ale ta plesnivá želva nám tady zavazá, to vyhodíme. Vyhodíme ju. Dopryč. No. A máme tady mob, takže už máme... Ježiši, zase ze zvyku. Takže už máme nové epiky. A máme nový epik, dívaj to o 300 lepší. A zrovna je proti nám... Zrovna je proti nám mage. Prince Krasso. Ne, to není mage, já si myslel, že to je ten zase... Je to mage, aha, tak je. Dobře si to pamatuju. Velmi dobře. Ale toto je nebezpečné, to dostanu kritik a je po mně. LOL! LOL! Já, je. Tak tomu říkám štěstí. No, nebo spíš smůla. Dívejte, mám lepší mob asi. Ještě Beowulfa zkusíme. Kolik? 2 houby. 2 houby a jdeme dál. Že by... LOL, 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 LOL. Takže máme Beowulfa dole. Už nevím ani co mám prodávat, protože jako tady mám furu epiku. Zase jsem klikl na tu koninu. No, a že by konečně něco užitečného. Jo, to se nám taky hodí. Takže si tady vybavujeme pomocníky, to vyvěžím. Zhrubali jsme 70 poschodí. Tyjo, nevím, jakože... Kdo sundal v jednom let's play tolik věží, jako přiznejte se. Ne. Zdá se mi to. Do té vlk Petr. To je vlk a do té Petr, to pozná každý, ne? Jestli pak bude tak nevypočítatelný, jak vypadá. No nevím. Přece poznáme Petra Pana, ne? Ježiši. A pojď. Aspoň tuhle věž ještě musíme sundat. To musíme sundat, lidi, držte palce. Za to bude velký like, když dáme. A nějaký chmeloklop se nás nezastavil, tak musíme vlka Petra dát. No vypadá to už blbě. Yes, ne! Ne, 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 ne. Toto si děláte už jako srandu, fakt. No ale nemá stejné poškození, není možné. Takže máme tady, teďka mě padne ještě kytara a čauky mňauky jako. No už nepadne asi nic. Zkusíme dát ještě ze 2 houby, do těch 22, tak je hezké číslo. Jestli tahle fešanda padne, nebo nepadne? No nevím. Síla. Síla nás provázej, Danutka to pojďme na věc. Ano to zhrubé, věřme tomu. Danuťáku. Nějaký kritik tam šoupni, vytáhni ho z té tvojí kebule červené jejda. To jsem asi zařekl. To vypadá hodně dobře. Blbě. Dobře? Blbě? Ne.
O jednu ráno. Zrovna jsme se na to koukali, ježiši. Dáme do 20, do 20, tak hezké číslo. Přitom máme, když se podívete, no další takové. Když se podívejte, přitom máme nové zbraně na mága a zkusím fakt poslední dvě. Jste neřekli, že jsem to neskoušel. Teďka držte palce. Držte palec. Danutka 291 proti princezna Krasomila. Ještě nějaká, proč je to princezna Krasomila? Nebyla Krasomila v té pohádce Pyšné princezně? No, dostali jsme teďka třeba kritiky, 3 kritiky nebo 4 za sebou. To už jsem myslel, že to fakt padne už teď. Ohu! Jak ti mimo ní dělají? Jak to dělají, už nevím. Úplně. Radši nic, radši nic. To najde bez přípravy tady. Ježiši. Ne, musíme to sundat. Prosím, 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 Krasomilu, sundaju, sundaju. Tref se, tref se. Wow, je to tam. Botičky, botičky. Máme boty, máme epic, který ještě jsme neměli. Takže... Mohli by dát nějakou mimoňa do věže. Kdo viděl padouchy? Asi každý. Neohrožený poutník. Do 15. Co to je? Ten nějaký den nějaký jak po másle. Nebo před máslem? No nevím. Poutník putuje. Takže jsme tady sundali, u kolikáte jsme byli věži, ani nevím. No minimálně 10 věží jsme sundali určitě. Určitě, určitě, a ještě jich sundáme. To na sílu, toho bychom mohli sundat. Nevím, kdy se na Danutku zase vrátíme, asi už nikdy. Takže to musíme pořádně využít. Ne. Tref se, kritik. Poslední rána, musíš to tam rubnout. Boty. Boty naštěstí. To je smůla. No, říkal jsem při nejhorším do 15, tak dáme ještě jednu. Co to je? Sýpková, šípková. Ježiši, tu známe, ne? Další mák. Samej mejš tady dneska. A já skoro nic neubírám. 15. 13 je šťastné číslo, tak ještě zkusíme. Ne, to už nevychází, to už asi nepůjde, tohle už je nad naše síly. No a ještě Marek dostane kritik. Neubírám jeden mega? To si ze mě děláte sněhurku. Ne. Jak vidíte, už je to Mission Impossible. Asi nejlepší pokus, takže si jdeme modlit, ať to dáme. Dáme to, pojďme, kritik! Chybí jedna rána, musíš! Kytara! Máme ju tam, lidi! Kytara, kytara, yeah, yes! Máme ju tam. Jako nechci slyšet, jak to bude vypadat ten zvuk jako přes... Jako z toho mikráku, ale... Okie dokie. Jo, my na Luka ještě nemáme zbraň. 795. No my nemáme dobrou zbraň na Luka. Ale máme kytaru. Kytaro, kytaro. Yeah. Takže máme u 15 a 16. Úplně luxusní rozptyl. Tyjo, takovouhle kytaru bych bral. A jinde. Takže tohle asi pápa, pápa, čus, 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 vypadá to tak. Ne, to má ještě větší... 814. No, nechám si to s tím větším rozptylem. I když asi nám na nic nebude, to pak prodáme. Takže nám konečně padla kytara. Yes, yes, yes. Tak dáme si arenku a Aurora, čauko mňauko. V pohodě. Okidoki, jsme na S4, konečně jsme na S4, po půl hodině, ne? Hej, fakt nevím, jak to bude dlouhý, doufám, že jako celkem to bude snesitelné. No, uvidíme. Takže jsme u mumlající mumie. Mumu.
bude mi říkat mumu, ale doufám, že jí něco aj uberu. Nic moc, nemám ty křídla. 41 mega. No, dejme tomu, není to nejlepší, nejhorší. Teď doufám, že bez těch křídel sundám další tohle podzemí, protože zatím jedu jedno podzemí jeden den. Teda podzemí, no, podzemí portál, to je fuk. Mistrovský masakrista. Jo, to ještě vydrží, to ještě chvilku vydrží. Má strašně moc štěstí. To bylo za 2500? Nebo za 25. To je za 2500, jsem tam viděl 25, asi 2,5 mega, že jo, v pohodě. Jsem musím pak podívat, jsem to přehlédl úplně. Úplně jsem to přehlédl, kolik to bylo. Mohlo by to být třeba 25 mega, ale asi ne. Za takovou chviličku se to nemohlo tak rozhejbat, takže dáme, tady asi teďka půjdem trochu dole. Leda, že bychom si pořídili nějakou pořádnou zbraň na inteligenci, ale to nám asi nepomůže. Nevadí, jdeme dál. Dáme jeden pokus do věže. Dneska nám ty věže padají, tak zkusíme aspoň jednu věž, jako ne jednu, spíš jako jeden pokus. 69, 39, konec. Takže ještě jeden. Ne, zrovna teďka nám prostě jedu tady kritiky. To si fakt dělá srandu úplně. No, konečně. Už nás bavil to utrpení. Cech? Nic. Tak jdeme na S18. Co dělám na S18? To jsem jistě nepočítal, jestli tady dneska dostanu. Teda spíš počítal jako, že se dostanu tady mnohem dřív, ale nevadí. Síla? Cože, to je starý epik jak... Oh my god. Ještě horší. Epiky staré jak... Tady jsem se snažil vyklikat co nejvíc, ale... Už mě bolela ruka z toho klikání, samozřejmě. 599, dáme aspoň na 6. Snažil jsem se, ale opravdu to budu muset vyklikat asi indy. Zkusíme to pod zemí. No, celkem jsme ubrali něco málo. Tady dáme obranu, vstoupit, sklepní zombí, něco málo. Kolik? 33 mega. Pošta? Ale máme celkem dobrou poštu. Jehníka rybulku zkusíme. Nemáme tady boty. Mohli by nám padnout, vlastně nepadnou, my jsme zavára. No to nám boty asi nepadnou opravdu. Jehník rybulka down. Prostě skyrem bomby. No, ale padají nám krámy, co jí máme. Bohužel. Hej, nějaké boty by to chtělo. A to brnění mám jak... Jo, už jsem zase. A to brnění mám tady jaký? 333 síla, tady 556. Což je jako celkem rozdíl. Tady tohle čauko mňauko a... Jako máme zbraň? Zase už jsou v portále. Jakou máme zbraničku? Lol. Taky vyměníme. Ještě by to chtělo asi boty minimálně. Prm, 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 prm. Zkusíme dát ze dvě, ze tři houby. No, tady jo, za houbu to kupa nebudu. No, pojďme, nějakou sílu. Štěstí. Obratnost. Výdr síla. To nám asi teďka. Ještě dáme poslední? Ne, nepadne. Zase jsme ve věži. Tak zkusme aspoň bičaře jedenkrát. Ou, na první pokus. Level up, pekelný pes. Na první pokus, není. Na druhý pokus, není. Na třetí pokus, není. Na čtvrtý pokus, by mohl být. Není. Na pátý a čauko, mňauko. Není. Tak zkusíme jindy. Zkusíme Donkey Shot. Udělali jsme level, ale to vylepšíme pak, to půjde. Jasnačka, je dole. Donkey je dole jak malej, 335, vylepšíme tohle. A já zkusím do příště sehnat si ty věci na ty pomocníky, ještě zkusíme jedno. 1, 2, 3. Ou, to bylo rychlý moc až. To kunigunda zrube, nezrube. Já bych to mohl, pojďme. Máme novou zbraň. Novou zbraň. To vyrovnané. To velmi vyrovnané.
ty jo, třeba dva varové proti sobě, to je 30 mega životama, to musí být celkem sranda. I když on se to pak rozjede a to bouchá celkem dobře. Dobře, dobře, už ho doháním. Ne, mě dal další kritik. Další kritik, no to ale přehání už. Už by se ale trefit nemusel. Teď ho musíme sundat. Pojď. Jedna rána, a ne do mě, pojď. To je v pytli. Jasně, musíš. Ježiši, co to je, Harry Potter? No, čapka, jsi mága. Kdyby to Harry Potter viděl, že nám padají jaký krámy zas, to by se fakt jako, nevím co. To by si tu hůlku pichla asi do nosu. Pojďme, pokračujeme na Sněhurku. Ne, to je Alenka. Asi Alenka říší divu. Jeden pokus dáme. Poslední tenhle. Tam musí být, tam musí být. Rukavice! Takže konečně nám padlo něco užitečného. Ne, nepadlo, dívejte. Dívejte se na to, máme tady, co máme třeba starýho. Dobré, máme dobré piky, ale třeba tohle, 272. Padnou nám rukavice. Stará kytara, určitě. A dáme si je. Přece jsou novější než nějaké takovéto pláťáky. Okidoki, takže to je dneska opravdu vše, takže doufám, že se vám videjko líbilo, nevím fakt jak je dlouhý, bude to asi hodně dlouhý, takže pokud se vám líbilo, zanechte like, popřípadě odběr, komentář. A teda zatím, čau.